Ahoj děcka. Tak podařilo se vám za celý týden nasměřovat svůj život na správný cíl? My jsme tady instalovali nový koš, jehož cíl je docela nízko. Já jsem se snažil svůj život tento týden směřovat na správný cíl, na Ježíše, ale občas se nám v životě může stát, že náš životní cíl se může nějak zvednout, může se do naší životní cesty dostavit nějaká překážka. A když se ta překážka dostaví, tak najednou je těžký ji překonat. Překážky se nám staví normálně v životě do cesty. Jak se vám daří zdolávat vaše životní překážky? Prožíváme týden očekávání seslání Ducha Svatého. Jak ho vlastně očekáváte? Jak Duch Svatý přichází? Pojďme se na to podívat. Přichází Duch Svatý dveřmi? Nebo se nachází ve skříni? A nebo se k němu dostanu výtahem? Kdy už přijde? Jak dlouho ještě budeme čekat? Co všechno ještě musím udělat, aby přišel? To musím vylézt až na střechu. Že by Duch Svatý. Prosím, Duchu Svatý. Je. Ahoj, Pavle. To není Duch Svatý. Já jsem myslel, že volá Duch Svatý. A všude ho hledám, nemůžu ho najít. Nevíš, jak bych ho mohl objevit? Cože? Co jsem zapomněl? Jako poprosit, myslíš, jo? Aha. Jo, tak děkuji. Čau. Tak teda, Duchu Svatý, já tě prosím, přijď. Přijď a dej se mi poznat. Vždycky to je zajímavý. My Ducha Svatého hledáme kolikrát tam, kde není. A kolikrát to možná zapomeneme pozvat. Poprosit, aby skutečně přišel. A možná, že on na toto čeká, na naše pozvání. Duch Svatý, věřím, že přijde, když ho pozveme. Tak se ho společně nebojíme pozvat. Přijď, Duchu Svatý, do našich životů. Přijď je změnit. Přijď nás znovu zapálit svým svatým duchem. Chtěl bych vám všem popřát, abychom Ducha Svatého nezapomínali pozvat do našich životů. Přijď, Duchu Svatý.